hele, tady potkáváme starého známého ovrapovaného. Takhle vypadá grafický carver pink na káře do bahna a kamení. Tohoto terénního specialistu z autosalonu už znáte. My jsme tenhle vůz pořádně otestovali a protáhli ho terénem. Tady má ale jinou roli. Na předním skle má aplikovanou speciální projekční barvu a díky tomu můžeme sledovat mistrovství v přímém přenosu. Projekčná farba je velmi jednoduchá, funguje na principe zpětné projekcie. Na jednoduše vysvětlení je to v podstatě tekutá forma projekčného plátna. To znamená, tak jako poznáme projekčné plátno, na které vysíláme projektorom, tak tu na to funguje velmi podobně, s tím rozdílem, že vlastně projektor jako taky je umístěný za samotnou projekčnou farbou a tím pádem na obraz pozerám takto, nemám žádný tieň. Změnit barvu vozu